Nazdar pistolníci, vítáme vás z redakce Hrej.cz, je pondělí, úplně nový týden a to nemožné se konečně stalo skutkem. Přinášíme vám let's play nejoblíbenější Jardovy hry Red Dead Redemption. Jarda je vyzbrojený tričkem. Čau, který, Jardo. Který je špinavý, čau, proto ho nemám na sobě. Který je špinavý, proto ho nemá na sobě. Dneska budeme hrát Xboxovou verzi, ta je Jardova nejoblíbenější, tady ji přinesl ukázat. Značně ohmataná, mohu taky? Jardo, jak to, že ti tady chybějí ty čárový kódy? To je totiž Jardova úchylka. Podívej se na zadní stranu. Ty si to lepíš sem? Neporušený, koukám. Ty seš fakt úchyl. No, nicméně, to je teda Jardova kopie Red Dead Redemption, kterou budeme společně hrát. Nepodařilo se nám nějakým způsobem reaktivovat ty jeho savey, který má na vlastní konzoli doma. No, to je možná i dobře. Je to dobře? Protože ten začátek je jaký dobrý. Začátek je dobrý. Uvidíme hodinku, možná něco víc než hodinku toho hraní. Pouštěli jsme vám na začátku super songy, tak doufám, že se vám to líbilo a jdeme na to. Přepínám nás do hry, Jarda bere svůj Xboxový ovladač a ještě asi budeme muset pak vlíct do menu, jestli to je možný. A stáhnout zvuk. Teď to totiž vypadá jako, že tam skoro žádný zvuk není, ale což by byl docela průser. Teďko v loadingu tam není. No ale vypadalo to i v tom menu, uvidíme. Menu taky žádný nebyl. Menu taky žádný nebyl, já přepnu sem. Tak. Co ty nahrávací časy? Jak je to možný, že takhle dlouhý? Nemáme to nainstalované na tom disku. Jo, zvuk tam je, měli byste to slyšet. Samozřejmě budeme číst vaše chaty, YouTube, Twitch, už to znáte, to je rutina. A zajímají nás vaše názory a postřehy. Hrajem úplně teda od samotného začátku, takže se teď díváte na intro. Tady Kite už poznamenává, že je to vlastně jako GTA, akorát na divokým západě, já bych to úplně takhle negeneralizoval. Nicméně má to spoustu jakoby prvků společných. První automobil, který se objevil v Americe, minimálně v této oblasti. Pak na něj koukají a tady vidíme, že John Marston, Renegát, toho si tady vedou příslušníci. Síla zákona si ho vede. Tady Mr. Black se nás ptá, že neví, jak máme nastavenou grafiku, ale že mu to připadá horší než v Call of Juarez. Grafiku nemáme nastavenou nijak, protože to je konzolová verze, takže grafika je tam nastavená na maximum, kolik Xbox zvládne. Mně to přijde docela fajn. Na to, že ta hra vyšla jakoby před třemi rokama, tak myslím si, že to vypadá pořád hodně dobře. Tak, máme to na trošku slabějc, tak se o to postaráme. To bylo zároveň trochu slyšet. Tak, tady Jirka Staněk, takový osobní dotaz, ještě mě začnu hrát, jak ses měl na dovče? Bylo to krásný. Bylo to krásný, odpočinul sis, užil sis to je dobře. Tam úplně vylitej bronzem. Jako vojáci, nebo ne vojáci, detektivové dali Johna Marsta na vlak. Vlak, ano, to je další věc, na kterou se často ptáte. A zároveň se taky tady diváci ptají, proč je to vlastně tvoje nejoblíbenější hra? Kde to vlastně tkví to kouzlo? Já jsem to teďka jenom, než jsme to zapli celý, tak jsem to tady jako odehrál první dvě mise. A já vám ukážu hnedka v té první, proč je to moje nejoblíbenější hra. A jako nemusíte s tím souhlasit, to jako to je jasný, ale přijde mi, že tam je takový extrakt toho, proč jako to mám hrozně rád. Okay. Dotaz, zda ukážeme i kousek DLCčka Undead Nightmare. Neukážeme, protože na téhle konzoli ho nemáme, stažené Jarda ho má doma, ale tady ho nemáme, takže tady budeme hrát základní verzi hry úvod. No prostě hned, když se hra otvírá vlakem, tak to je asi nemůže být. Nemůže být už nic lepšího v podstatě. Stačí tohle a 10 z 10. Pokud Josef Šédl vidí tmu, tak má smůlu. Josefe, refreshni si YouTube, refreshni si Twitch, podle toho, kde nás sleduješ. Koukám, že na chatu tady zmiňujete titulky, já teďko se nemůžu přepnout do menu, protože pak teď by to jako přerušilo tu animaci. Ale já myslím, že ona ta animace je dlouhá docela, tak já ji možná jako teďko už dokončím, když tady vidíme do tunelu. Dobře. Klasická otázka, která samozřejmě přišla velice záhy, jestli je možné, zda se někdy dočkáme Red Dead Redemption na PCčku. Strašně tady The Big Mardra mrzí, jak se v současné době celkem sere na PC hráče. Zapnuty titulky. Zapni titulky. To bude někde display, asi bych řekl.
Teď se zase vypnu. Chytrej. Tak. Začínáme rovnou na nádraží, takže to je jako, to je ono. To je ono. Grafika je opravdu hezká, já myslím, že není nutný Red Dead Redemption spílat za grafiku. Hnedka tadyhle to, tahle ta jedna věc, jsem si to všiml okamžitě, když jsem to začal hrát. Já chodím na tom ovladači a ta postava neběhá, že jenom prostě chodí. Jo? Jasně, jo. To je pro mě, je to blbost, jo? Ale je to strašně důležitý, jo? Že to musíte mačkat nějaký tlačítka, abyste běhali. Jo? Hmm. Že jako to není jako, že prostě, kdybych tady pobíhal celou dobu, jo? Kdyby prostě nedržel teď to tlačítko a takhle to běhal, tak to vypadá hrozně trapně. Jo? To je prostě to je tak stylový, když tady jdeš do toho západu slunce. Jo? No, ale jdeme na první misi. Stejně jak tady Helbík říká, stejně jako Hitman a stejně jako Cole Phelps, v jedný z mých taky oblíbených her L.A. Noir, ten taky, pokud nezmáčne to tlačítko, tak taky jenom chodí. Straky se tě ptá, kolikrát si už Red Dead dohrál? Jednou. Já myslím, že ta hra je poměrně rozsáhlá. Je rozsáhlá, ale jako tam je taky ještě jeden důležitý faktor, že já si to chci, jakoby, já už jsem to někde psal, že si chci uchovat tu vzpomínku jakoby na to první dohrání, jo, který prostě pro mě bylo takový, že no, ta hra končí takovým, nebudu říkat čím, ale takovým cliffhangerem a prostě člověk si chce uchovat tu vzpomínku na ten cliffhanger a nechce to hrát znova, protože už by věděl, jak to skončí a už by věděl, jak to celý bude. To je stejný jako s GTAčkem. Já jsem žádný GTAčko nedohrál dvakrát, protože a dohrál jsem všechny. A protože jsem nechtěl si kazit jakoby ty vzpomínky na ten příběh. Hmm. Tady byl dotaz na český titulky, zda to nemá český titulky tady. Jako konzol. Kraken ale píše, že snad byla v češtině. Já teda si úplně nepamatuju, že by pro tohle byla čeština. Teď teda jsem trochu zmatený. Pro tohleto čeština myslím nebyla. No to je nádhera, prostě západ, nebo přes východ, slunce, nicméně paprsky takhle přes horizont, přes les, a pěkně. Sunny Balok, když to není úplně ke hře, na čem by se ti to hrálo líp a ptá si na ovladač, jestli spíš PS3 nebo Xboxové pro tebe. Xboxové, já jsem to hrál i na PS3 a tam mi to nevyhovovalo, já už to, jsem to někdy říkal, že jak jsou ty analogy vedle sebe, tak mi se s tím blbě ovládají akční hry. A i třeba Uncharted se mi s tím ovládalo docela špatně, když jsem se na to teda po nějaký chvíli zvyknul, takže tohle to mi, hrajeme na tom skoro všecko, vyhovuje mi to prostě ten Xboxový. Navíc i byla taková jako maličká kontroverze, že ta PS3 verze už to někdo zmiňoval na začátku. Ta PS3 verze vypadá o maličko hůř, ale ne jako oznatelně, ale o maličko hůř, že něco tam třeba jako, když přijdeš do nějaký jako hodně potemnělý místnosti, jak to vypadá prostě trošku vyblitě. A tadyhle ta Xboxová, že by měla být jakoby ta definitiv, jako, i když samozřejmě ty verze jsou úplně stejné. Opět se trochu překřikujeme ze hrou, tak já to ještě trochu stáhnu. Snad už to teď bude v pohodě, když tak se ještě klidně ozvěte. Jinak zase klasicky dotazy na to, jestli budeme hrát hru ABC a ještě když je to ABC, hra komerčního rázu, velká od velkých studií, tak jsou úplně zbytečný tyhle otázky, na ně nemusíte pokládat, protože je na 99% jasný, že hry jako Splinter Cell a GTA a tak dále. GTAčko hrát nebudeme. Ne, prostě no, ne, budeme hrát všechny tyhle ty hry, takže není nutný se ptát. Ten moment. Tak počkáme na moment. Jen se vyjedeme na ten kopec. A je to tady. Máme to tady. Boží, to vypadá prostě jak v těch westernech, těch filmech. Dotaz přímo do hry nebo na hru, je ta hra otevřená, že tam můžeš dělat co chceš, anebo lineární? Teďko na začátku musíš dělat to, co ti ta hra řekne, ale pak už si tam můžeš běhat a skákat a dělat v podstatě, co chceš. Dotaz, kolik ta hra stojí v tuhle chvíli, člověče, už ani nevím, to bude něco kolem 300, možná 4, tak se dá sehnat. 5 kilo jako za tu GOTY edici. No, tak dá se nicméně nějaký bazáčník. Která se vyplatí teda ta GOTY edice, tam máte všechny DLCčka. A máte tam i ten Undead Nightmare Datadisk, který je v podstatě jako taková poloviční kampaň další. Hmm. Co by si ve hře vypíchnul, nebo co nabízí o tolik lepšího než třeba Call of Juarez 2? Ten otevřený svět. Tak no, to se moc nedá porovnat.
To, to je jako, jako řekni, co, co je lepší, brambory nebo jabka, jo, jako, a obě jsou dobrý, ale pro mě je to v podstatě feeling toho, že jsi ten cowboy. Jsi cowboy, on a steel horse I ride, jo, jako. I'm on it, dead or alive, prostě, jako. Já mám rád westernovou tematiku a tohle to je prostě esence jako western. Absolutně. To je super, ty svaly toho koně, vidíš to, na těch stehnech. A teď, když podržíš RB a zmášneš X, jo, a teď prostě jsi tam západ slunce a to je tak bojí. Co říkáš na duely mezi pistolníkama? Mně se moc nelíbily. V Call of Juarez 2 ho bavili víc, píše Vepopo.cz. Tak co říkáš teď na přestřelky? Jako mezi čím? Mezi rozdíl asi... mezi Call of Juarez Gunslinger a dvojku, nebo tímhle dvojku? Ne, tímhle s tím a Call of Juarez. Tady v podstatě skoro žádný nejsou, jako přestřelky tady jsou jako, že vytasíš pistoli a běháš tam jako v Uncharted, jako jo, tam není jako, že stojí proti sobě dva chlapy, nebo je to tam myslím v jedný misi, ale není to jako, že proti sobě stojí dva chlapy a čekají, až jeden vypálí, že prostě se do toho jako opřou a budou střílet ze všech pistolí, co mají. Tady to je takový spíš opravdu akční a ten kovbojský pocit je tam z jiného ohledu, než zrovna z těchto těch soubojů. Byť, kdyby to tam bylo, tak by mě to asi se líbilo. Hmm. Ananas píše, nebo ptá se, zda nebyl před tímto Red Dead Redemption ještě vlastně nějaký jiný Red byl Dead. Red Dead Revolver, který tak, mám tak. Taky, ale to je v podstatě taková věc typu Gears of War, ve který prostě procházíte úrovněma jednotlivýma a střílíte a tak nějak se to odehrává ve westernu, jako, ale jinak je to prostě střílačka. Takový duchovní předchůdce je spíš ten Outlast, který jsme taky hráli, můžeš si ho ananasy najít mezi našima retro let's playema, tak tam ten Outlast taky je a to je opravdu si myslím takový jako... Outlaws, ne Outlast. Outlaws, jasně. Já jsem zmagořený z těch slovových věcí na Steamu, to taky prodává Outlast. No takže tam si můžeš najít ananasy. Zodiak se ptá, zda nemáme nějaký tip na westerny na PC, já myslím, že už to tady docela padlo, ono jich moc není. Call of Juarez 1-2, tak to je jasný, pak je docela dobrý Gun, bych řekl, ale není to úplně top. Co ještě z těch PCčkových, ono toho fakt moc není, jo. Jsou, jako ty Outlaws. Určitě budou nějaký jako menší hry, ale takový ty jako fakt velký komerční tituly od velkých studií. To prostě není úplně to téma, který by zajímalo vývojáře. Ten Call of Juarez Gunslinger je dobrý. To je docela fajn, no. To je pravda, to je taková pěkná oddechovka. No, má to kulku do břicha. Tak už se přihlásil i Jirka Vigas na chat, říká, že pochopil tvůj vzkaz a že si zase zahrajete. Je to taková výzva od Jirky. Tak dobře. Já jsem nechtěl teda s Jirkou už nikdy zahrát, ale když to takhle dal veřejně, ten náš prostě konflikt, tak jako jo. No. Starky se ptá, zda se dá nějak změnit pohled, nebo je to furt celou dobu takhle ve third person? Je to ve third person a můžeš si tam, myslím, změnit pohled, jakože to vidíš z větší dálky, to pak můžeme i vyzkoušet. Extra jogurte, nespojiluj tady ostatní. To by neměl, no. I když zase, no, kdy to nehráli, tak moc nepochopěj. Naštěstí teda. Viděj to od začátku aspoň. Worf 1000 má... Takový dotaz k věci. Věc prostě. Chcete zahrát Ghost Recon online? Já říkám, no, odpověď je ano. Ach jo. Tak teďko... Na začátku jsme v podstatě jakoby měli ten nejlepší kovbojský outfit, takový ten ryzí kovbojský a teďko se k němu bude muset v podstatě propracovávat. Tak, aby to je taková ta klasická lábnička. Ale ne, budeme ho mít docela rychle. Akorát, že tadyhle vidíme ty džíny, starý džíny a Bonnie McFarlaneová, která nás zachránila od tý Fort Mercer, kde jsme byli postřelený. Máme průstřel břicha. Aha. Ona v podstatě jakoby se s náma dá dohromady a vzhledem k tomu, že ten John Marston je ženatý, tak on si s ní nikdy nic nezačne a je takový jako rovnej v tom, že jako opravdu si s ní nikdy nic nezačne. Takový cowboy gentleman. Rovnej cowboy. Rovnej cowboy.
OK. Tak teďka, no nic, Extra Jagur to opět spojluje, klasicky. Extra Jagur, ty si trošku zahráváš, člověče. Jako, jako legrace, jo, ale to tlačítko tady jako ban jako je úplně jednoduchý, jako jo. Ne, Extra Jagur, ty fakt to nespojluji, jako, ať to vidějí, ať jim to neříkáš, ať to vidějí. Tak tady Pavol na YouTube už oceňuje, že tohle se mu líbí, že tohle má pěknou grafiku, opravdu, že jo. Takže ono to na těch detailech je pěkně vidět. Neříkám, že je to Xbox úplně to nejlepší, co se z něho dá dostat, ale... To ne, ale pak jako uvidíte, že ten svět je obrovský a udělat... Já se třeba, to je teď trochu odbočím do zítra, jo, já jsem třeba nepochopil, proč někdo může říct o GTAčku 5, že je hnusný, jo, že se mu to nelíbí, protože ta hra je prostě obří, no. Bude tam hrozně moc věcí, tak tady to je stejný, tady prostě je taky tam, až půjdem do lesa, tam bude hrozně moc věcí a... uvidíte, že prostě ta grafika musí stíhat ty věci. Tak jako. No, takže ono je nutné to prostě nějakým způsobem furt kompenzovat a právě v tomhle směru asi není na co si stěžovat. Ty džíny, pokud vás třeba matou, tak skutečně to je v podstatě pracovní kalhoty to jsou, že jo, v době nějaký zlatý horečky, lehce předtím denim byl jako vynalezený jako tkanina a prostě rifle, tak jak je nosíme teď, v podstatě byly monterky dřív. Jsme dostali první jakoby hideout, že tadyhle se bude moc vrátit, až jsme to mohli ukládat tu hru. Safe house. Ale je prostřelený bok, takže jako se musíme držet se chodí, za to. Blbě se jasně, no. Není to úplně sranda. No. Teď mě jenom zajímalo, jestli tam bezděčně tu ruku dá za chvilku. Dá jí tam za chvilku. Jo, měl by, no. To je, takovýhle detaily se mi taky líbí právě na Red Dead. Člověče, měli bychom si zahrát tak nějak jako všichni. A co se týče toho hraní všichni, tak už v nějaký dohledný době, myslím, že ale sedící kalendář tamhle, nevím, jestli nás poslouchá, protože někdo něco hraje, tak chystáme Left 4 Dead, že bychom si mohli jako operaci. Ale prostě to si dáme jako mezi sebou, abyste to viděli, jak to neumíme hrát. Ještě by tady mohla přelítnout taková ta oháňka s tím... No takový ten keř, myslím, no, že jo, takový ten, jak tam vždycky utrhaný ze země. Bale of Hay. Co se týče nějakých oblíbených her našich redaktorů, toho, o čem jsme mluvili v podcastu, tak už jsme tady i rozebírali. Tomus říkal, že by zahrál Civilizaci, nevím, jestli mě poslouchá. Jo, Tomus si dá Civilizaci. Nevím, co chtěl ukázat Vojta, asi Team Fortress možná, nebo něco, nevím úplně přesně, to on si něco vybere. Já ještě nejsem úplně rozhodnutý, ale myslím, že automa vás asi trápit nebudu a ukážu vám nějaký letadla, nebo něco takového. Ale Microsoft Flight. Takže uděláme z nejnudnějšího Let's Play v dějinách Hry.cz ten nejzajímavější. Let's Play New York Praha, 7hodinový. Tak Leky už se nám tady vysmívá dopředu. Jo, tak na to, že máš prostřelený bok a skákat na koně zezadu, to chce trochu guts. Já mám tady hodně koulí. Tohle ta pasáž, ve který nám Bonnie jakoby ukazuje, co všechno je jakoby v tom městečku maličkým, co je kolem jejich ranče. Tady v podstatě jako všechny základní věci v tom městečku jsou, že tady je i nějaká jako zábava, je tady jako možnost si nakupovat věci jako náboje a tak, za vydělaný peníze za usekaný kůže ze zvířat, protože tam můžete lovit zvířata, respektive občas musíte. A některé věci samozřejmě tady nejsou, protože ty jsou až v těch větších městech, je tady několik jakoby sídlišť, ve kterých bydlejí lidi, ale to základní to tady je. To je prostě boží, jak ten kůň jen klusal, teď už teda přešel do nějakého rychlého běhu nebo trysku, nebo jak to přesně nazývá, nejsem od koní, ale to kusání takový jenom prostě, jak ten práh se zvedá, je nádhera. To i vy tady píšete, že škoda, že to je jenom na Xboxu, vy co nemáte Xbox, že byste se to hnedka zahráli, já vám věřím, prostě ta hra má ty svoje kvality a ještě vzhledem k tomu, že těch westernových her prostě není tolik, tak o to víc to člověka láká. Mám chuť si pustit nějaký dobrý western.
jsem si dneska večer pustím 3.10 vlak do Jumy. Teď jsem nad tím přemýšlel, ale tu originální verzi, člověče. Ne, já mám rád tu novou. Ta nová je super, ale ta originální prostě má pro mě ještě jako takový jako větší hodnotu. Ale 3.10 Juma, uznávám, to je fajn film. Co se stane, když koněm čelně nabouráš do zdi? Ptá se Kraken. Bude to vypadat divně. Bude to vypadat divně, no, na to ta hra asi není úplně, úplně připravená. A pak tady byl dotaz i na challenge, Jardo. Jestli tam jsou nějaký, které ti opravdu trvaly dlouho. Třeba lovit skunky, to ve Pupovi trvalo asi 7 hodin. No jasně, jako já jsem to hrál asi rok, jako celou tu hru, jako než jsem dohrál všechny challenge a měl jsem to na 100% dohraný, tak jsem, mi to opravdu trvalo jako rok, ale ne, že bych to hrál každý den ten rok, ale jako s přestávkama jsem se to dával a bylo to fajn, ale teda splnil jsem úplně všecko nakonec. Marian Hromek se ptá, zda je v této hře třeba nouze o náboje, což je taková klasická jakoby nemoc, nebo ani ne nemoc, ale prostě občas problém pro spoustu hráčů. Za začátku jo, ale pak už jako, pak tě to naučí věci, díky kterým si ty náboje můžeš docela snadno obstarat. Hmm. Není to tak, že bys prostě přicházel k nějakým krabicím, který v tom světě jsou taky a bral si z nich náboje, ale prostě je tam možnost získávat náboje jakoby realistickým způsobem. Jasně. Tak Puli 06 píše, že mu stačilo těch prvních pár minut, 20 zhruba, nebo kolik to hrajem, a právě si objednal Red Dead Redemption. To je správný. Takže to je dobrý přístup, to tě chválíme, to určitě neudělá špatně. A samozřejmě mluvíme pouze o Xboxové verzi, vy to zmiňujete, ano, i na PS3, samozřejmě tahle hra vyšla. Nicméně třeba Lucky Luke, já jsem blbej, Lucky Luke, a najednou je to vlastně drsňák, a bude to vlastně drsňák Lucky Luck, tak zrovna píše, že mu přijde, že na PS3 ta grafika je slabší. Tak těžko říct. Asi nějakým způsobem je, ale jako není to tak, že bys jako to viděl na každém obrázku, jako že prostě si říkáš, aha, tak tady to je hnusný, tady to je hnusný. Je to jako, když nemáš to přímý porovnání, mimochodem, realistický hvězdy. Já myslím, že ukazuješ zadek toho koně, ty vole. Ne, realistický hvězdy, dokonce je to realisticky vymodelovaný tak, že jakoby... Jo, jasně, že se podle nich můžeš prostě řídit. No, jo. Ach jo. Co říkáš na týhle ty hry na zombie mod? No já obecně nemám rád zombíky, že jo? Jasně. Se ví. Ale ten zombie mod mi přijde... tady už máme první. Tady zají ušáci, který nám ale žerou úrodu. Vojáci ušáci, ty blá. Jinak tady byl samozřejmě i dotaz na to, zda sledujeme třeba i westernové filmy. Já třeba osobně jo, já mám rád westerny, ale zase to musí být nějaký dobrý westerny, ne úplně takový nějaký jako za každou cenu. A třeba i blbej jako Lucky Luck s Terencem Hillem, mně přijde docela fajn film, jako vždycky se u něj pobavím, prostě minimálně, mluvící koně, to je moje. 7 statečných mám hrozně rád. To je, a scénu z Hodný, zlý a ošklivý na konci, tak to je Mexican standoff, že jo, tak to je neuvěřitelný. A třeba ten 3.10 vlak do mě přijde jako, že si lidi na to stěžovali, ale že mně se to hrozně líbilo. Pro mě to je právě, když tam vezmeme toho Russell Crowe, že jo, který tam hraje, to já doufám, že jsem se teďka neodkopal, ale je tam Russell Crowe. Christian Bale. Tak pro mě je to třeba podobný film, podobný případ, jako včera dávali Master and Commander, že jako spousta lidí prostě na ten film buď to zanevřela, nebo ho vůbec nikdo nezmiňuje. A prostě mě jako speciálně Juma a třeba Master and Commander s tím, že mám rád prostě Russell Crowe, tak to jsou pro mě ty podobné případy. Takže i ta nová Juma se mi líbí, ale furt ta stará je prostě stará. Jenom žerou slepice. Tady Swiss Like Media píše, že nedávno teďka rockstáři hledali programátora pro PC, že by to nemuselo nutně znamenat jenom předělávání GTAčka 5 na PC. Mimochodem, GTAčko 5, by ti to konzolová hra, tak na čem se asi tak jako dělá? No jo, tak dělají se víceméně všechny, že jo, na kompech, tak aby se vyrobili. To je jasný, že se neprogramuje přímo na Xboxu nebo na PlayStationu, ale fakt je ten, že prostě tady ukázali, že asi to nepotřebujou, no, úplně, že prostě si tu hru stejně koupila taková masa lidí na konzole. No, to je hlavně jako problém, že jo, jako udělat obecně hru na PCčku, udělat, protože máš milion různých PCček a než aby prostě hra jako GTAčko nebo Red Dead Redemption ti běžela jako na PCčku, na většině PCček, tak nějak jako odladěně, tak
To je jako penzum práce, který možná jako... To předvedeš plný nahotě brzo. Leckerým firmám za to nestojí. Kraken se ptá, za tu holku můžeš střelit? To není dál, myslím, že je příběhová. Je příběhová. No. A i tady byl nějaký dotaz, jako jestli s ní můžeš souložit, tak ne, nemůžeš. Není to jako Larry. Jirka samozřejmě poznamenává, protože byť jsi borec největší, tak pořád ti prej chybí jeden achievement. Jeden mi chybí, co no. To je za achievement? Jak to, že ti chybí? To já to nemůžu říct. Něco jako move like big ass, so move no. Like big ass. To nemůžu říct. Já to nemůžu říct, protože by se mi Jirka smál. Já o tom furt mluvím. Já třeba nevím, tak to prozrať našim divákům. Ne, je to achievement z DLCčka. Vyhraj poker, když jsou nejvyšší blindy. Já to klidně z tebe udělám. A to je, ne, ty musíš, a musí být u toho stolu všichni hráči a nikdo se nesmí odpojit. Takže tam je stůl pro 6 lidí. Jasně. Takže 6 lidí musí 4 hodiny sedět u toho stolu. A hrát. A ty a musíš vyhrát po těch 4 hodinách. To je docela tvrdý, no. Mimochodem, teďka už můžeme teda jet, jsme jako splnili ten tutoriál. Takže teď si můžeme vydat do světa. Vydat se do světa a vydáme se do mý chajdy. Běž do chajdy, Jarda, už se bojím, že nebudem tady zkoumal mapu, asi... předtím, než jsme začali hrát, vidíte to na Facebooku, můžete se podívat na tu fotku. Se bojím, že to nemáme otevřenou úplně celou mapu. Nemáme. Nejde to? Do toho Thieves Landing ještě to se to nedá, tak to je škoda. Ale můžeme jet sem, tady je to taky pěkný. Samozřejmě tady ještě dál pak probíhá ta debata o těch filmech, Osamělý jezdec. Přijde moc blbý teda, jako, ale ten trailer a ten gif z toho... Ale prej to není blbý, prej to je dobrý. Ve kterém Johnny Depp přechází z jednoho vlaku na druhej. Hele, ale prej to fakt je dobrý, že prej to není jako, že prej to není prostě jako Piráti z Karibiku s Deppem, který má na hlavě mrtvou sovu, nebo co to tam má, ale nějaký orla, nebo já nevím přesně. Tak, ale že prej to není blbý teda. A taky hlavně, a co je úplně nejdůležitější, já to tady můžu klidně takhle říct, protože a je mi to jedno, že to je kolegiální reklama. Radek Friedrich, jeho první hra, kterou dělal od základu až do finální jakoby produkce, tak je právě iOSová verze Lone Rangera, pro, jakoby merchandise k tomu filmu, dalo by se říct, ale ta hra je skvělá, vypadá úplně boží, úplně prostě nádherná grafika, skvěle se to hraje, to, pokud máte iOS zařízení, tak se na to podívejte, protože to je takový jako životní achievement, mít první hru od Radka Friedricha, takže bacha na to. A ještě tady se něco řeší, ty filmy Vinnetou samozřejmě, tak to je klasika, to myslím viděli všichni a všichni takový ty žlut a tak dále. Ale teď mi teda tady Jirka vnuknul nápad, no. Že pokud se najde 5 hráčů mezi váma, který mi s tím chtějí 4 hodiny pomoct. A prohrát po 4 hodinách. A mají to DLCčko Liars and Cheats, tak se můžeme nějak domluvit. To je opravdu poslední, který mi tam chybí. Další dotaz, jak je to s vylepšováním zbraní, zda tam teda nějaký systém je? Nevylepšuješ si zbraní, získáváš jakoby nový zbraně do toho slotu, že máš tadyhle jako slot na pistole, jo, že bych měl jinou pistole, jak bych zmáčnul šipku doprava, tam by se jako přeměnilo to třeba na nějakou jako Mauser pistol nebo něco takového. A ty získáváš jakoby dějově, že jako čím dál seš děj, tím lepší máš zbraně. Hele, tady Perry píše, že má, tak máš první ovečku, která by byla ochotná prohrát, i když možná ne. To bylo totiž úplně nejlepší, jako přimět tě k tomu, aby si ty 4 hodiny hrál, a pak aby se kluci mezi sebou domluvili, že prostě vyhraje někdo úplně jiný, jako to bych ti přál. Super. Mohlo by začít pršet. Další dotaz. Pak je skvělá atmosféra, když někde jako v prérii. A prší. Nikdo nikde okolo a začne pršet a hromy, blesky a liák. Jak máš nastavený zaměřování? Už tady padl dotaz, zda tam je nějaká automatika. Stejný jako v GTAčku, takže jako magnet. Je to magnetický. Ale já si myslím, že není nutný jako se frustrovat prostě, no. Takže proč ne? Ale nemám auto headshoty, to je jako... To ne, no, to už by bylo asi moc, ale ten magnet je fajn, ten já občas rád používám, protože... Východ slunce, prostě ovladač, jo, východ slunce, jo, jo, sleduješ to. A furt když je Gandalf, ty bláho, asi... Cože? Nějaká zvířena. Jo, tohle vlastně bych měl ukázat. Půjdeme tam, protože nemáme co ztratit. Věš. Proti slunci, to je boží. No a když jsme takhle u sluníčka, tak hádej, co tady uděláme. Vezmeme bylinky. Tamhle divoký koně, ty mimochodem, až budeme mít laso, tak budeme moct jako breakovat divoký koně a vzít si jako lepšího koníka. Super. Ale Řízek nás všechny zdraví, přišel se na nás podívat. Ahoj Řízku.
Tak L přírodní. L přírodní? Já bych řekl L vepřový. Oho. Tak. Mr. Black se ptá, dá se s mrtvou zvěří něco dělat, jako tak například ve Far Cry 3? Hele, něco ulov a ukaž to. Martin Makula se ptá, zda bude tento týden Stronghold. Nebude, mrkni se, prosím tě. Nebo bude? Já teď úplně nevím z hlavy. Nebude. Mrkni se na Facebook, tam nám v té timeline fotce visí program. Případně si naimportuj kalendář. To jsi viděl, jo, tady je nějaký ptáček. Zraněj tě kaktusy. Boží. Oh, na první dobrou, to se mi nepovedlo ani předtím, když jsem to zkoušel. Mr. Degor píše, že tam je nějaký event, Jardo. No jo, je tam event, ale mně se tam moc nechce teď. Tak takhle se vezmem pírko ptačího toho. A o toho. Hawk feathers. Tak. Tak, to by bylo všechno. Dá se ve hře ten kůň uštvat? Dá se uštvat, a dokonce vás může schodit. Já to teď nechci udělat, protože já jsem to nikdy neudělal snad. To je hodnej koníček. Ale vezmem si tady event teda, když to extra jogurt tady na dnes. Karlosák se ptá, zda to teda jede na stejném engineu jako je GTA 4. Já nemám peníze. Jo, jede to, já nevím, jestli úplně na stejném, ale využívá to jako ty prvky z toho. Hmm. Je tam i havouk a tak. Nicméně mu to přijde mnohem hezčí. Já toho koně teda uštvu. Nedělej to. A on se jenom na chvilku naštvu. Víš, už tako, už rže a už neschodil. Hezky. Chudák kůň. No. Klid. Tady jsem měl takový dotazy, které asi budou negativní, ty jejich odpovědi. Zda se dá sestřelit zločinec oprátky jako ve filmu od Leoneho, nebo zda se ten zadavatel questu dá odstřelit. Ještě jednou, to první. Jestli se dá sestřelit zločinec z oprátky, když tam visí. Dá jo, já myslím, že ne, člověče. A tady vlastně to uvidíte, to i uslyšíte. Když se mi tady povede zabít toho jelínka. Bude chrchlat. Jak je udělaný systém krytí? Bude tam nějaká přestřelka, abyste to mohli demonstrovat? Bude, někde? Bude. Jo, tak jo. Jo, a teďko. Přesně. Aspoň je to tady udělaný jakoby chytře. Bacha na ten, já tady... Jo, hezky, dobře to stáhnul z kůže, Jelena, hele. No, jo, to byl spíš jako nějaký kolouch. Bak. Jdem na tu hranici. Sunny Balok se ptá, jak má najít ten kalendář. Mrkni na Facebook. Tam, kde píšeme, co budeme tenhle týden točit. Myslím, že když klikneš do té profilové fotky, tak tam je v popisku ten odkaz na to. Případně stačí si, tuším, zadat do Google jakoby kalendář a adresu redakce@hry.cz a ono se to tam přidá automaticky samo. A bude se to samo taky aktualizovat. Jo, to jsem říkal. Akorát to Vojta potvrdil, že to je hry@redakce. Ne! Dostavník. To nemůže být hry@redakce. Redakce@hry. Tak, to je asi jako všechny články odesílejte na adresu podcast@články.cz. Přesně. Ach jo. .com. Jsou ve hře nějaký příběhový volby? Jak to myslí? No, asi Ananas to myslí tak, jako, že ten příběh tam nějaký je a že tam prostě se někde třeba zvolíš, jakože buď cesta A nebo cesta B, pravděpodobně teda si to chápu správně. Je to tam dělaný tak, že ty si to myslíš, že volíš, ale ve skutečnosti nevolíš. Takže vlastně jako v životě, jak říká tomu. Technický dotaz. Lehnout na koleje a poslouchat, jestli už jede vlak. Nejenom čučů, motherfucker! Technický dotaz od L. Říska, vepřovýho. Slyšel jsem, že Red Dead Redemption se na PS3 trhá. Je to pravda? Občas už jsme tady rozebírali, že ta grafika na Xboxu je možná o trošku lepší, ale to je nějaký jako pocitový nějaký tady za řekou je Mexiko.
tam se taky dostaneme v příběhu, ale... A jsou už tam všichni v Mexiku? Ne, všichni už tam nejsou, já tam nejsem, že jo? Ještě tam nejseš právě. Ale mimochodem, tadyhle, to je jedna z věcí, co se mi stala, co se mi hrozně líbí na Red Dead Redemption. Když hrajete ten příběh a něco tam jakoby uděláte, tak ono to má... Jo, vlk! No, to je vlk. Což je samozřejmě odpověď i na to, co jste se ptali, zda vás můžou zvířata napadnout, tak teď to vidíte tady v přímém přenosu. No a není jich tady zrovna málo teda. Bojuj. Dobrý. Dobojováno. Dobrý, dobojováno. další dotazy. Máš prý bejt chlap a skočit pod vlak, až pojede. Ne. Jaká je hrací doba téhle hry, Jardo? Tak 20 hodin příběh. 20 hodin. Ale chtěl jsem doříct tu jednu věc, že jsem tady prostě jako, jsem si říkal, tak zajedu si jako ze severního cípu mapy do Mexika. A tady jsem se jako zastavil, jsem jako to chtěl roleplayovat, aby se kůň osvěžil jako u řeky. A tadyhle někde, tadyhle jako zhruba v těchto místech, tady prostě jako byl mrtvej chlap, ležel tady, nad ním stála ženská a jako by měla flašku tekily. Napila se z té tekily a prostředila si hlavu, jo, a u toho brečela. Opravdu, jako takovýhle věci se tam stávají, jako, a nebyl to žádný quest, jako, že by dva ta ženská nejdřív zdala quest, nebo něco takového. Prostě to je jenom takový, jako, eventy se tam stávají, jakoby, v tom světě. Dobrý, kůň ti utíká. Tady by se teda moc asi nenapojil, tady u toho srázu, teda zrovna, no, ne, ale no. Tak chápu, že ten záměr byl prostě dobrý, jo. Tak jo, tak jdeme na další, my se vracíme se teda přes celou mapu zpátky. Narazíme by... Fast Travel tam není nějaký? Je tam, ale zatím nemám tu věc na Fast Travel, to je jako, chám. Dostaneš jako stan prostě, jako jestli... Prostě, proč s tím koním běžíš takhle v těch pražcích, víš, jak to musí být pro ně nepříjemný? Je to rychlejší. Je to rychlejší, ale chudá kuň teda, ty bláho. Tak, jo, tak tohle. No, to je lepší. Au, zlomený nohy, prostě, rozumíš? Tady Palo K. píše, že na něj dokonce v té hře zaútočila puma a zabila mu koně. Dokonce i medvěd na vás může zaútočit. Ten největší nepřítel v celé hře ze zvířecí říše je medvěd. A puma je teda rychlejší, to je fakt, ale medvěd vás jako dvěma jako sejme. Tě rozumím, to mám vždycky ráno takhle. Vstávám. Přesně. Tak, zajď do baru, vytáhni konkurenční redakce a čekej na vlak. Tak to ti radí Swiss Like Media. Cože? No bychom prý zajeli do baru, vytáhli konkurenční redakce, asi z toho baru, a čekali na vlak, asi možná až budou na kolejích, nebo tak něco. Že to jako křupne a řekne to jako Zing, Doupě, Games, Eurogamer. Svázal jsi někdy aspoň 5 lidí lanem a položili na koleje, ptá se Dnounamer, 456. Achievement. Máš si prý podívat, takže to udělal asi. No. Tak teď ti teďka raději, co všechno máš dělat, Jardo, prosím tě, hraj to podle sebe. Já musím teď hrát, jako, že abych postoupil, abych měl třeba laso, abych mohl jako lasovat někoho, tak to chci. Jako primární věc. El Řízek položil dotaz, zda se to teda vyplatí koupit nebo ne. Že má prý v plánu koupit nějaký 3 další hry, ale tohle, že se mu zdá dost dobrý, no já myslím, že se ti to zdá hodně dobrý, protože to prostě hodně dobrý je. Já jsem si vždycky myslel, že tohle je jedna z těch her, který jako musí mít všichni koupený už, jako ne, jako, že se proto teď rozhoduje, ale že už to musí mít jako dávno. To je takový jako, takový jako poloretro v podstatě, když tak vezmem, že aktuální to není, nebo jako to vyšlo to před 3 rokama, no tak probůh. Že jako od všech kamarádů vždycky jako říkali mi, no jo, já už to mám zahraný, nebo já jsem nějak půlce, nebo jsem si to koupil před 2 lety a jako se nějak na to chystám. A říkal jsem si, všichni už musí mít jako doma tu hru, ne jako třeba dohranou, ale minimálně doma. A překvapuje mě, kolik tady hrozně lidí jako píše, že na základě tohohle toho si to koupí, což já jsem třeba samozřejmě rád, ale říkal, fakt jsem si jako myslel, že už to dávno mají. Kdyby jako napsali třeba, tak já to na základě toho dohraju, tak jako to si říkal OK, ale koupit jen tak dál, tamhle je mimochodem vlak, můžeme do něj nastoupit, můžeme jako udělat i jako opravdový vlakový přepadení. No tak proveď. Se rozjede. Tady Master Disaster píše, že se mu strašně líbí ty nohy toho koně, ta animace, že není moc, jako by byl, že se neopakuje, že občas udělá jinak krok, jinak dlouhý třeba, to je hezký. Já jsem mluvil o těch detailech, no. To je prostě hezký. Tak počkáme, až se vlak rozjede a uděláme vlakový přepadení. Uh,
Fragment se zase ptá, jestli jsou na PS3 nějaký ty achievementy, nebo jsou u všech her jenom trofeje, ani nepozná, za co jsou. Prostě na Xboxu jsou achievementy a na PS3 jsou trofeje, protože prostě se to nemůže jmenovat achievement. A jsou tam, samozřejmě. A myslím, že jsou úplně shodný dokonce. Nevím to úplně jistě, ale je tam jeden, který je jiný. Tam vždycky je jako na PS3 jedna trofej zlatá za sbírání všech trofejí, tak jako když máš všechny, tak získáš tu poslední. Hmm. A jinak to jsou stejný. To je divoký kůň. Uh-huh. Můžeš tím koněm, když jsi rozjetý, třeba nějaký zvíře sejmout? Můžeš ho jako, nemůžeš ho zabít, ale můžeš ho jako povalit. Myslíš, že ten vlak pojede? Jo, on pojede, už se rozjíždí pomalu. A on docela dlouho čeká v té zastávce. Jo, počkáme vedle něj. Řízek píše, že trofé a achievementy mu přijdou jako hrozný blbosti. Mně to přijde jako docela dobrý motivátor, jak třeba nějakou hru hrát i 3 roky po tom, co vyjde. Navíc nikoho nenutěj, že jo? Takže není to žádná nutnost. Myslím si, že to je docela fajn motivátor. Další takový divoký dotaz, zda můžeš přeskakovat za jízdy z koně na koně, to si myslím, že úplně nejde. To nejde. Ale můžeš přeskakovat z koně na vlak, za chvilku to možná uvidíte. Marek Dolanský se ptá, zda si někdy hrál multiplayer, to jsme tady tak jako naznačili, že asi jo, když plánuju s Jirkou zase hrát. A co říkáš na ten konec, to se rozhodl moc nekomentovat z důvodu nějakého spoilingu, ale líbil se ti jako ono tam už jenom, prostě kdybych třeba teďko nahrál uloženou pozici, jakoby, protože na konci, když to dohrajete, ty příběhy, tak můžete to jako se tam pobíhat jako potom tom, tak jakmile uvidíte jakoby konec, nebo uvidíte jeden záběr z toho konce, tak už tam jako v tom jeden spoiler, jo, už pak jako, takže bych nechtěl úplně jako prozrazovat, ne, možná to už smysl. Jsem řekl víc, než jsem měl. To nemá ale smysl, prostě líbí se ti konec a tak to musí stačit. Jogurt píše, že až zazvoní zvon, tak vlak se rozjede, tak čekáme. Zazní. Kamej zahrmí. Je hrozně jako něco nápadný, že jako čekáš na ten vlak, než se jako rozjede, aby se to nemohl jako ten vlak asi prý nepojede do Prahy, píše Kajt. No to asi ne, čověče. Máš střelit do zvonu. A pak dotaz, zda vůbec tu lokomotivu třeba můžeš řídit. Ne, řídit nemůžeš. No, Neymar píše, že tím koněm se dá dokonce i zabít. Že je v Armadillu, jestli jsme nevěděli, jako takové. Člověka můžeš zabít, no. A že koněm prostě přejel nějakýho psa nebo co a že byl za to dokonce stíhaný. To asi přejel někoho, kdo byl na všech 4 podle mě. Já myslím, že tady Wooder píše, že to je zklamání. Extra Jogurt ti radí, aby si jel do biografu. Zklamání asi ve smyslu, že nejde ten vlak, předpokládám, ne? Asi, že ta hra. Už se rozjíždí, už tam foukají páru pod kola. To foukají celou dobu, člověče. A teďko už tam je hodně páry. A je furt stejný. Koníka něco štiplo? Venda Kozler se ptá, za kolik jsme to koupili, please. Si mezi tím tady projdeme to koupil asi, když to vyšlo, vej. Celý Armadio. Vendo, teď to seženeš, tam někdo psal, že do 700 celou tu Game of the Year edition, já bych řekl, že do 500 seženeš tu základní verzi někde v nějakým bazáči. Jarda to kupoval, když to vyšlo za nějakou plnou cenu, 1600 to stálo asi na té době. Budem dávat bacha. Tam taky, byl, a tady je mimochodem městečko Armadillo. Taky se můžeš tak, Armadillo, taky se můžeš opít, říkají, že to je docela sranda. No. Můžeš s koněm dokola chodit. Ty jsi úplně nějaký berousek nebo něco takovýho. Takže vlak asi nejde. Jsou tady psy, já jsem úplně zapomněl, tady jsou čuplí. No, tak ho nepřejed, jinak budeš stíhaný. Tady je šerif, šerifová oficína. Skoro stane obrz. Počkej, míří na tebe pistoli. Ne. On se tě jako nábojí, viď. Tak už jede ten vlak nebo nejede? Furt tam stojí, kámo. Se na ně asi vyprdneme. Asi jo, pokračuj dál. Řekneš něco k těm koním? Kupuješ je nebo kradeš? Jsou všichni stejný? Může ti chcípnout a tak podobně? Hele, jakoby lámeš je. Jo, že prostě vyhlídneš si nějakýho koně v prérii, zaháčkuješ ho lasem a zlomíš ho tak, že on tě pak uznává jako svého pána. Začne mluvit a pak zbělá.
Ne, to je zase jiná pohádka. To není pohádka ani. Je na téhle hře vůbec něco, co se Jardovi nelíbí? Je tady něco, co bys prostě zkritizoval? Ne. To jsem čekal. Ne, opravdu není. A až je to divný, jako jo, že bych si třeba mohl přát věc typu, když tam najdeš nějakou opuštěnou v lesích, tam je nějaká třeba opuštěná kůlna, takže bys si tam udělal z toho jakby svůj vlastní hideout, jo, a tak, hmm. Bys si tam jako opečoval třeba nějaký políčko a tak. Tak to bych chtěl třeba v tom dalším díle, ale tadyhle mi to všechno tak jako krásně do sebe zapadá. Třeba když tady vyjedu na takový jako vyvýšený nějaký útes, takhle jako mrknu dolů. To je boží prostě, no. Tamhle hranice Mexika, tadyhle nějaká prérie, tamhle je řeka, tamhle je vodní nádrž. K tý se ke všemu se můžeš dostat, použil to. Je vlastně jo, jedna věc. Ty si kuň prdnul tady, nebo co to je? No. Jako od toho tím. No, ale jedna věc mi tam vadí, to je teda fakt. Nemůžeš plavat. Ani s tím koněm? Ne. Můžeš skočit dolů? Můžu, ale nedělal bych to. To ti věřím. Lidi říkají, že by to chtělo nějakou přestřelku ještě ukázat, tak jestli tam nějaká bude, nějaký by to, no. Směřuješ, tak by bylo docela fajn to předmět. Já udělám teď pár misí a se nebudem jako končit přímo v 5, udělám pár misí asi a počkáme na první přestřelku. Hele, nějaký dostavník, můžeš ho přepadnout? Přepadnout nemůžeš, dostavník. Že ty jako, to by nedávalo ani smysl, ty nejseš jako zlej. Jasně, no. A vlastně i to přepadávání vlaku, tam je jenom, že jako naskočíš na jízdy, jo? To není jako, že zastavte ten vlak, chci všechno zlato. Do baru půjdu, ví popo. Marek Dolanský teďka zachytil to, co jsi říkal, že bude další díl. No jako... Ty víš něco, co nikdo ostatní neví, Jardo? Chtěl bych, aby byl další díl, už jsem dokonce vymyslel jméno pro něj. Jo, ty jsi říkal nějaký Red Dead... Red Dead Revolution. Revolution, no to zní dost divně na to, že by to měl western. A právě, že hospodářská revoluce, že? Jo, takhle. Mr. Marston, how are you doing today? To ne, ona má hrozně příjemný hlas. A za to on má. It's well, Miss McFarlane. Fine, a little sore, but apart from a couple of extra scars. Přesně takhle mluví, jo. Boží, jo. You know, you never did tell me how you met that Bill Williams. What you wanted from him. No, miss, I did not. Well, why not, if you don't mind. Přeskočím animačky, to je rychlejší. Jasně. Bylo to, že zda můžeš toho útesu skutečně spadnout, tak už bylo zodpovězeno. Spadnout můžeš. Ale říct se ptá, co má vlastně na tom ksichtě ten má. Jizvy. Má jizvy, což je tam vlastně v tom příběhu vysvětlený pak, že jo. Hoří to. Ne, to je jako závod. Je takhle. A tady koně můžeš uhnat. Aha, můžeš, musíš si dát, tady máš stamina mítr vlevo, vidím, vlevo dole. Ale on ne, viď. Když je v červeným, tak ti zavrní ovladač a ty to jako musíš na chvilku pustit. Jenom držet jako Ačko. Bojím se, že s tímhletím koněm, ona má lepšího koně totiž. S tímhletím koněm asi ten závod nevyhraje. Má tady, mise není o vyhrání závodu tady, aby ses naučil, jak vypadá právě ten stamina systém a jak se můžeš jako okolo toho ranče pohybovat. Ale je pravda, že až přejde na ten ranč, tak... Svislajk míry, aby tam chtěl mít ještě nějaký letadlo bratří Wrightů a taky hodinky s lotryskem, ne? A něco podobného, no. Čověče. Skočit tohle. Až mě skočit. Šup. Ježiš, mostík. K nás v jednu chvíli sledoval už 200 lidí na YouTube, člověče. To je radost. A Red Dead Redemption přilákal další a další diváky, to jsme moc rádi. Děkujeme za to. My jsme si někdy mohli zkusit jenom jako
pro formu. Yeah. Dead Revolver. Už jsem mohl, no, ale... Já mám totiž. Já vím, to říkal. To říkal. To těžké prachy za 2,50. Takový off-topic dotaz, když už tady zmiňuješ tu cenu toho, co máš a nemáš a podobně. Zda bychom nechtěli udělat nějaký vidcast o Steamu jako takovým, o slevách, o našem přístupu k tomu. To jsme museli zítra udělat, protože pak už to nebudou. Právě, že na zítřek už máme sérii GTO. Tam všechno bude vlastně, můžeme rozhodit už. No, doufám, že ty. Já se tam objevím asi. Já se tam asi objevím, asi já. No a zkusíme ještě pozvat třeba Petra. Nebo tam. Se bavili s Jirkou, jak bylo to ten trailer o GTAčku 500, ten novej, gameplay. Jsme se bavili a já jsem sledoval doma. Jsem byl tak jako trošku odříslej. Jako máme již vzhledu, kde ta ženská je, ty byla. No, už, já jsem už spadnul z toho koně, tak ona už odjela dál. Ale jsem sledoval doma a já jsem byl tak trošku odříslej od prvních informací všech. A podíval jsem se na ten trailer, říkal jsem si, ty, to je parádní. Pak jsem se podíval na Twitter, tam Zoban a další, tam jako říkal. A říkal, ne, to přijde super. I proto jsme vám ho hezky otitulkovali, takže ho na našem YouTube kanálu najdete pěkně otitulkovaný. A samozřejmě i se super řečma o tom, jaký jsme nímani, že nejsme ani schopni něco natočit a musíme tam dávat nějaký oficiální video a tak dále. GTAčka, takže... Slepice, slepice, slepice! Sure. Tak, jak stará ta hra je, to jsme říkali, už 3 roky. Pak tady máme, letadlo tam je, že to je v jedné misi. Už jste něco zakoupili ve Steam slevách, ptá se Lukáš Boháč. Člověče, my jsme, teď už přemýšlím, Matušky, no, možná nás teďka vyvedl docela z omylu. My jsme o sérii GTA už asi vidcast měli, prej. Fakt? Ty bláho, my jsme to nějak neskontrolovali, je to možný, to já se hnedka podívám. Ten se ztracený v překladu. A jo, jasně, tomu jsi nám pomohl. My jsme GTAčko měli. Takže asi uděláme speciální vidcast na boží téma, které mě právě napadlo. O Steamu a slevách. To je dobrý téma, to bych si možná i dal. Ty bláho, vlastně jo. A to nás totiž zmátlo. My totiž vždycky, jakoby, jak se koukáme do toho archivu, co tam máme, tak tam tenhle ten právě není, protože jsme ho joudové nenatočili a nějak nám to vypadlo. Ale tak ten Steam jako globálu nějak, jako historie, jak to funguje, to je otázka. No, uvidíme, musíme něco vymyslet jinýho teda. To je většiná otázka. Tomu si všichni tě tady zdraví, prej. Zdravím. Tak tomu s vás taky prej zdraví. No, možná kus hlavy tam je vidět, no. Není tady dostavník, jsme se svezli dostavníkem. Všichni i takhle mezi tuky ho pozdravit, že tady opravdu jsem. A jdeme teda za tou první přestřelkou. Je za ženskou a jdeme se na to podívat zase trošku dál. Gaben. Gaben. Gaben.tv, doporučuju. Boží. Jdem. Já tady zuřivě mačká Ačko. Co bys řekl k tomu, nebo jak se stavíš k tomu, že prostě Red Dead tady v České republice hrozně málo lidí zná, nebo prostě jako čím to třeba může být? Ta hra se tady normálně prodávala, že jo? I se normálně o ní psalo, jako relativně kladný recenze a všechno. Čím to je? To je to divný, ale já tenhle ten názor úplně nezdílím. Protože to psal Jogurt, tak ne, všecky, nemusíš. Jako, všecky moji kámoši vědějí o Red Deadu, všecky vědějí, jako, že to je hrozně dobrá hra a všichni mají. Jako já se úplně nedodu vcítit jako do tohoto dotazu. Ale jako, jestli máte kamaráda, který má Xbox nebo PS3 a neví o Red Dead Redemption, mu to doporučte. Řekněte mu, tam si zahraj za Vinetu a Jolda Shatterhanda. Ten dotaz už taky myslím padnul, nicméně zda se můžeš s někým srazit na koni, když jedeš. Já myslím, že můžeš, ale vypadá to divně. Vypadá to divně. No. Tady se pořád ještě debatuje o tom, že jsi vlastně nic nekoupil, že jsi psal na Twitteru, že jsi zatím odoláváš, tak Inos to vlastně řekl, jak to je, že už ty ani nic nemůžeš koupit, že už všechny hry na Steamu máš. Ne, já čekám na jednu hru. Na co čekáš? Na Prison Architect.
A to už tam je, ale. Ale až to bude ve Slavě. Ale kde je to ve Slavě? Dneska? No, včera myslím bylo. No, ne, minimálně už jsem tam zahlídnul. Prison Architect nebyl ještě v takový tý mega slavě. Asi pro mobil byl už možná tam. Byl v takový tý jako bleskový slavě, no, možná, no. Ale to jsem teda nezachytil, jestli tam byl. Ani mi nepřišel mail, jakože Game On Your Wishlist is on sale, tak to mi nepřišlo. Ale myslím, že jsem tam Prison Architect viděl, ale možná jenom prostě fakt jenom za nějakých 50 nebo tak něco, jako myslím 50% byl. Jak je dlouhý herní den a noc, jak to dlouho trvá? A noc je asi pravděpodobně kratší než den. Trvá to jako 24 minut, protože jeden den trvá 24 minut, protože tady je dokonce i čas někde. Mm-hmm. Jo, v pravém horním rohu. Nevadí, no, můžeme nás vypnout. Ale tady teda aspoň teda mapu, jo, si dáme. Můžeme už oddálit, ona je fakt velká. Nezdá se to, ale fakt je velká. A teďko, co jsme jeli, tak jsme jeli odsud. Z McFarlane Ranch jsme jeli do Armadilla. Mm-hmm. A je tam achievement přejeď odsud. Sem. Nejdelší jakoby úsek. Mm-hmm. A přejít to za 24 hodin. Takže jako trvá to opravdu jako 24 hodin, než tam dojedeš. Jiří Staněk si všiml toho, že tam na chvilku naskočilo nějaký fame, to znamená nějaká pověst nebo něco. K čemu to přesně slouží? Nebo já jsem se to tam jako nevšim, ale nějaký fame prostě. Jo, to je jakoby tvůj věhlas. To je, no, jasně, no. To je... můžeš mít buď pozitivní nebo negativní fame. Pozitivní máš za plnění těch misí, negativní máš za zabíjení jako civilistů. Hmm. A jako nic moc zvláštního se od toho neodvíjí, ale jsou to třeba jako ty mise, ty bonusové, co se třeba objevují jako po stranách silnic, tak. Některý tam prostě se neobjeví, jakoby, dokud nemáš jako ten dobrý fame. Dark Pařanus už píše, abys někoho krucinál zabil. Teď už tady vlastně tam bylo pár jenom přestřelek, nebo já nevím, tam zabil na začátku pár lidí. No a to není jako střílečka. Není, no, jako to je spíš příběhová hra. To není jako, že bys tam 100% času chodil, střílel, zabil 2000 lidí a pak řekl hurá. Jo. Seny Balok se ptá Jardy, jak by ohodnotil soundtrack na stupnici 1 až 10, 10 nejlepší. 11, tak máš to tady, hele. Prej 11, takže já úplně jako nesouhlasil, ale takovou pěknou devítku s nějakým smajlíkem. Ale jo, to víš, že já jsem měl v MP3 pár asi roku dozadu. Jsem ho jednou nebo dvakrát protočil a je fajn, ale ne úplně tak, že by jsem mu dával 11. Kamil Slováček se ptá, zda se mu vleze Red Dead na 12 GB PS3, no 12 GB PS3, to by asi mělo jít. Pokud to nemá nějakou neočekávaně 40 GB instalaci, tak jo. Já si myslím, že by to mělo. A teď teda bude střílečka. Bude střílečka, super. A jak ti projde multiplayer? No už mám druhou prestiž, takže. Takže asi ti jde. Už se i budeme schovávat za věci. Tak, vidíte teda v akci i ten cover systém, který je poměrně v pohodě, dobře funguje. Já jsem vždycky slýchával jako hrozně negativní ohlasy na ten cover systém, i jako v GTAčku. Co tam měla inteligence, když už jsme u střelby? No, oni vykukujou furt takhle, nebo jenom, no, nechodějí třeba, že by se nějakým způsobem snažili tě obejít, nebo... Nic moc takovýho jsem tam nezaznamenal. Hmm. Dobře do ramene, pěkně. Tak animace pěkná, o to se stará ten fyzikální engine samozřejmě. Jsou ve hře nějaký známější osobnosti nebo jenom fiktivní rockstarem vymyšlené postavy? Tady naráží Leky na to, jestli tam je třeba, nevím, prostě kdo by tam mohl být nějakých známých postav. Oni se tím inspirují, ale není to jako, že... Jakoby asi nemají úplně licenci. Tohle byl mimochodem jako showdown, jo? Takhle jako prostě, že jasně, ten boss, jo? Vypadá souboj prostě s bossem jeden na jednoho, no. A Mr. Black ještě položil dotaz, zda jde přeskakovat překážky.
Jo, jde to. Třeba přeskočíme plot hnedka, jak skončí animace, abyste to viděli. Jasně, a extra jogurt jenom podtrhává to, co jsme říkali, že proto to jsou bratři Voltnové, nebo Valtnové, nebo Gang, a ne bratři Daltonové, nebo Daltonové. Přesně, přesně. Tak bychom to asi řekli jazykem šťastného Laka, Lakyho Luka. Op. Ještě. Op. Hezky. Op. Honor minus 1000, minus 100. Co se týče nějakého hudebního vidcastu nebo vidcastu na téma herní hudba, herní soundtracky, tak něco podobného plánujeme, jenom čekáme na to, až Lukáš Kunce bude mít cestu do Prahy, až to nějakým způsobem skloubí, aby mohl přijet, a určitě se budeme bavit. Čekáme na něj z toho důvodu, že on je relativně silný v tomhle tom tématu a má určitě co vám říct. Teď už máme ten stan, takže můžeme si vyzkoušet, jaký to je, jako když seš v pustině. Nesmí být na mapě žádná cesta. Třeba tady rozděláme svůj tábor. Mm-hmm. Když budeš rozdělávat tábor, jakou zbraň máš nejradši, nebo jakou považuješ za nejlepší? Jaký lemat asi. Lemat revolver. Rozdělali jsme tábor. Na chvilku si tady opečem bursta. A můžeme si uložit. A hlavně můžeme se přesunout do nějaký lokace. Zadupem oheň. To bylo rychlý. Kolik máme hodin? 17.02. Budeme ještě hrát chvíli, Jardo? Ještě jednu misi. Tak ještě uděláme jednu misi. A je noc, boží. Opět nám ukazují zadek, jo? Nebo... Jo, hvězdy pro mě vlastně. Já. Ale tam se stavíš proti slunci, proti měsíci, musíš se ještě stavit na zadní. A teď konečně máš teda zajít do toho baru. Jo, pravda, jsem slíbil. Teď nějaká přestřelka. Tady jsou i... Tady táhnou nějakou, nějakýho nás, chudáka, no. Hezky, no. Prej, jestli to je kůň nebo kobyla. Ono to jsme je kůň. Mohli zjistit tím pohledem. Teď ti potrhli nohy právě tím lanem. Všichni byste strašně stříleli, co mám co špatně. Všichni říkají, běž do baru, opis a všechno vystřílej. Takže to přece nefunguje v téhle hře. Aha, šerif, nebo co to je? Oni. Jednu vojsku. Jednu kolalokou limona. Přesně. Hele, měl jsi nějaký problémy s těma bugama, který se tam objevovali v té hře, že jo, bylo strašně vtipných videí na YouTube, jak neviditelný koně a další podobné věci? Ne, vůbec? Kordu se ptá, zda můžeš toho svého koně připustit k nějaký klisně, abyste měli malý koníčky. Ale dobře, tak já se opiju hodně. Tak jo. A můžou ti toho koně ukrást? Taky si myslím, že to nejde, ne? Jo, můžou. Můžou? Takže přijde, ale jakoby tam? On chvilku tam není, chvilku ho nemůžeš přivolat, ale pak jako přiběhne jiný. Ale už to není ten tvůj a třeba nezískáš i achievement kvůli tomu. Dark, Pařanus a všichni ostatní. To začíná být trochu jako takový zbytečný, ale všechny nové hry, které vycházejí, budeme točit na 99%. Není nutný se ptát, jenom počkat, až ta hra vyjde. Kromě GTAčka 5, super. To bude taková indie. Jinak je tam samozřejmě i zpomalování času, to jsi zatím neukázal, ani v té přestřelce. Did I. Teď to asi nemá moc smysl. A teď vidíme dokonce bug, hele. Jaký? Všimni si, jak bude nalejvat tu... No, už jsem asi požrali, ale ještě jednu. Všimni si, kam bude nalejvat tu whisku. Aha, no trošku na stůl, ale nevadí. On to jako... Nejlepší. Tak, 5 whisek, no už jsem... Už bych si zasloužil jít domů, ale... Pár facek bych si zasloužil, si, přesně. Ještě no tak dobře, tak ne. Tak ne. Tak už nedostanu whisku. Už ti ani nechtějí nalejt. Ale já se dostanu... Zodzi, vole! Vyjdu ven dveřmi. Takový to klasický, prostě, jak se vypotácí z baru. Vyjdu, dobře. Kde mkuju? Ze skoru spadnu. Co kdybych tady chtěl, jedu, tady je vlak. Tak já budu...
bordelu vlh. Hezky. Vlstavý holoco. Přesně, tady se váli ožralé spací pytle. Přesně. Necestá. On nestojí už. Ach jo. Já nasednem do vlaku teda a odejdem k tomu. Odejdem do Liberty City. To je hezky. Ej, cousin! Ej, cousin, let's go bowling. Ach jo. Tak to je fakt super teda. To je dobře rozemlátej, to jo. Ach jo. Jedu. Počkej vlaku. Já tě chytím. Ty vole. Ach jo. Máš se prý poblít, ale to myslím úplně na povel nejde. Stálej, do sakra. Hata titla. Já dostupím do toho vlaku, jo. Tam si uvole. Po třetí, ty vole. Ach jo. Jako Jarda každý pátek tady píše. No, to kdybyste věděli, jaký já mám pitný režim, tak byste věděli, že ne. Jarda vydrží prostě hodně. Nějaký 4 panáky whisky, nebo co tam víš, whisky se nepanákuje, ale... Nazrej. Tak já už... Mu fakt nechce stát, ty, hlavu v kolejišti, ty vole. Ach jo. A to už by stačilo. Já už jsem. V pořádku. Kleze a najednou je OK. Kam jdeš? No, já jsem ještě možná maličko. Dobrý, už je to asi dobrý. Hačí. Tak. Tak a teď dokonce můžeme počkat, jako až ta hra, jakoby, až ten vlak vyjede, protože jakmile sedíš, tak ten vlak je trošku rychlejce. On tam jako, na tebe jako čekalo asi. No, jakoby. Pochybuju. Až přijdeš ožralej. Nevydej se do dveří. A už to jde. Tak jo. Nebo ještě ne? A jenom pod vyfukujou. Jogurt už asi po 20. píše, aby si koupil pracku u Herberta Moona, na to teďka není za čas. Za co? Já mám už 10 dolarů, teď jsem to vyto všecko. Tak. Tak já myslím, že to můžem asi jo, viď. Přesunout do studia. Ten vlak se furt nemá k odjezdu. Zpátky do studia. Tak jsme zpátky ve studiu, vlak mezi tím asi možná už pojede, to ještě můžete chvilku sledovat. Co tady ještě, Jardo, pro nás máš? Co nám ještě chceš ukázat? To je oficiální Frontier Guide. Oficiální Frontier Guide. To je oficiální manuál. To je oficiální manuál. A tady je ta mapa. Nevím úplně, jestli sám vyjdeš do záběru, Jardo, ale zkus to. Jedna, která... Počkej, takhle, tak, no. Bonnie a klid. Nahoru víc takhle, aby to viděli lidi. Mapa. Mapa, podle který se můžete orientovat. Super. Takže to si můžete dát vedle sebe, jako to udělal vždycky Jarda, když hrál Red Dead Redemption. Ne, já jsem si... Jenom v podvlíkačkách a ve vysokých botách. S ostruhama. Tak, doufám, že někdo udělá pěkný obrázek, jak seš forever alone, tady z Bonnie. A to by bylo pro dnešek úplně všechno. Děkujeme za to, že jste nás sledovali ve velice hojném počtu. Nevím, kolik vás teda bylo na Twitchi, protože to počítadlo tady nikde nevidím, ale na YouTube v jednu chvíli vás bylo přes 200, což je teda super, to nás moc těší. No a zítra si zahrajeme Civilizaci, respektive Tomáš si zahraje. Zítra ne. Zítra je Vidcast. Ne, ale zítra si zahraje Tomáš Civilizaci a pak bude Vidcast. A Tomáš slíbil, že zahraje celou nějakou jednu kampaň nebo jednu nějakou něco. Nevím úplně scénář. Přesně. Scénář. A ten scénář, že bude trvat zhruba tu hodinku a půl, takže si to zahrajeme, nebo možná 2 hodinky. Ale skončíme nejpozději v 5. V červených botách, jo? Co v červených botách? No jasně, tady má červený boty, ale to není vidět, ale vidíš podrážku. Ježiš, s tím lajzlu. Ty vole. Tak, čili... Red Dead boty. Takže Tomáš si zahraje tu Civilizaci, ten datadisk nejnovější, a večer pak budeme mít Vidcast na speciální téma, který ještě musíme vymyslet, protože GTAčko už bylo. Tak asi Steam? Asi ten Steam, nebo nějakou distribuci digitální, nebo tak něco. Prostě vymyslíme a pokecáme o hrách, jako každý úterý. Do té doby se mějte hezky, užívejte, pokud máte, tak volna, nějakých prázdnin, případně si užívejte práce, jako my tady. A uvidíme se zítra ve 3 hodiny. Pokud jste zmatený, tak si najděte náš Facebook, tam jsou odkazy na všechno podstatné a sledujte nás na hraj.cz. Mějte se hezky a zase zítra. Ahoj. Čau.